Čus, já jsem Šverejka a dneska je další video z Minecraftu zase z dalšího dílu z mapy Jak vysvětlit draka v Minecraftu. Dneska, lidi, bych chtěl udělat zase nějaký ty další questy, abychom získali zase nějaký ty další tady tyhle ty ornamenty, které vlastně tady celou dobu získáváme, nebo prostě nevím teďko přesný název, jak se to mi tady těm zlatým věcem říká, přece jenom natáčím tohleto videjko až po nějakých třeba 3 týdnech, co jsem točil poslední, možná i víc, já ani nevím. Tak či tak dneska bych chtěl teda udělat samozřejmě nějaký questy, což začal bych asi tou válkou, což by měla být, nevím kdo, vůbec třeba mě nic neříká, kdo to sakra je, možná až uvidíme tu postavu, tak si vzpomenu, že jo. A ještě zároveň mi zbývá potom tamhle jeden, nevím kdo to je, jo, Fishlex, jasně. A pak mi zbývá ještě tady jeden splnit a to je Snotlout. Takže vlastně ve finále už jenom jakoby 3 velké questy to dělat a máme jakoby hotovou celou tuhletu místnost a máme jako všechny ty ornamenty, což se na to hodně zvědavej, co vlastně potom bude následovat. Maximálně mi napadá, že možná bude následovat to, že bychom měli ještě chytit úplně kompletně všechny draky, ale to už taky skoro máme jako víc jak polovinu, takže jako daří se nám celkem dobře. Tak či tak, dneska se lidi do toho vrhneme, nějak teda uděláme samozřejmě zase quest a samozřejmě půjdeme zase na tady tyhle ty lovce draků, abychom je teda nějak dostali a uvidíme, jak to dopadne. Takže pokud se vám lidi bude veliko líbit, hoďte určitě like a pojďme se mrknout teda na ten quest pro tu válku, nebo pro toho válku, no prostě chápem se. Takže, máme jít teda Upperberg, jasně, takže někam vejš. Fetch Valka some dragon nip from Dragon's Edge. Nevím, kde je Dragon's Edge, taková nějaká se lokace. A budeme asi mu přinášet nějaký určitý věci z draků. Zajímavý. Nicméně, teda musíme teda najít Valku, což bude podle mě možná trošku těžší. Já si tady teda vezmu nějaký toho našeho dráčka krásnýho. Možná to bude tady někde nahoře, bych předpokládal. Tamhle možná je to Valka? Ono je to možný, já jako fakt nevím, jako, ale jo, přesně jo. Ty krásno, já jsem šel úplně random a tady zrovna Valka. Počkej, takže je to holka, jo? Nebo, já nevím, jako má takový divný hlas, takže je možný, že jo, jo. I'm Valka, friend of dragons, ano, přítel draku, a je teda trošičku zaneprázdněná. Dobře, taking care of dragons babies, jestliže ona se stará o dračí miminka. A máme teda jí sehnat teda nějaký ty dragon nipy, což nevím, co sakra je. Dragon scale, dragon iron, dragon nip stále nemáme, takže nevím. Dobře, takže, jo, pozor, to bude nějaká kytka, protože to prej roste, takže to není z draků. OK, tak se o to teda vrhneme, dragon nip nepr, get some dragon nip for Valka. Máme mapu? Na mapě se nám to asi neukáže, což je celkem docela dost takový naprd, protože já nevím, kde je ten Dragon's Edge, jo, to je jako takový trošičku, no, no naprd, co si budem, takže kde mám sakra najít ten, možná jestli to nebude tamhle na té hoře, to mě tak jako trošičku teďko jako napadlo. Možná jestli to právě nebude prostě nahoře, protože Dragon's Edge mi prostě přijde jak název pro nějakou horu. Ale vypadá to, že tady teda vůbec nic není, což jako je docela dost takový problém, no. V tom případě, já teda nevím, kam teda momentální chvíli teda jako půjdem. Co to tady vůbec máme, takhle tady tu lokaci, počkej, dive. Sleď dolů a hezky tady, nemáme tady nějaký věci? Ne, tady není taky vůbec nic. Kámo, není to někde napsaný v té knížce, v tom quest logu, třeba kde jsou nějaký lokace, protože hej, není to tady vůbec třeba jako. A proč to není třeba vyznačení na mapě? To mě právě totálně štve teda, jako co si budem. To je fakt hrozná škoda, no. OK, no tak v tom případě to vidím teda jednoduše. Já si vezmu asi do ruky teda mapu a půjdu teda teďko trošičku jako lítat všude možně kolem. A aspoň si teda označím nebo odhalím jakoby mapu přímo, protože my ji nemáme vůbec odhalenou, já třeba jako jsem to prostě vůbec jako neměl v ruce jako tu mapu, jo. Takže já v rychlosti to tady teda nějak jako půjdu ječko trošičku teda odhalit, snad doufám. Uvidíme, no, jakože tohoto vypadá taky velmi jako zajímavé, tady jsme teda stále ještě taky nebyli, je možné, že tohoto je Dragon's Edge, jo. Ale prostě jako těžko říct, já jsem tady prostě nikdy nebyl, jako já nevím, jak si to prostě jmenuje v angličtině, anebo v češtině. Hele, Valka's Mountain, tak to je Petra něco jinýho, jo. Tohle to je teda Valka's Mountain, takže sem ne. Počkej, já jen vyletím nahoru. Ty kráso, ale vypadá tady velmi pěkně teda, co si budem. Takže musíme najít ještě nějakou úplně totálně jinou lokaci. Jestli chceme teda ten Dragon's Edge, tak to bude prej úplně totálně někde jinde. Tak já teda poletím na nějakou úplně totálně jinou stranu, no. Zkusíme teda najít zase nějaký úplně kompletně jiný regiony. Aspoň si to označíme, nebo označíme. Aspoň si odhalíme mapu prostě nějak. A budeme vědět třeba, kde co jako se nachází, že jo. Tady máme taky nějaký ostrov úplně totálně obří nějakou stou. Hele, Dragon's Edge. Hele, ty, co to je, kámo? Počkej.
Hej, vidíte to? Co to je, kámo? Dobře, takže prej teda to někde roste tady, jo. Tak to teda bude muset teďko tady to trošičku nějak jako obhlídnout. Možná můžu někde přistát? Můžem přistát třeba tady, hele, počkej, drop, nebo dive, šup, sleď dolů. Tak, počkej, a přistaň, jo, díky. Tak, skvělý. Ty si tady sedni, díky. Hele, tohodle draka já teď nevím, jestli ho mám nebo nemám, ale podle mě ho nemám ještě doposavať, co? Schválně, půjde ke mně? Půjdeš ke mně, kámo? Máš rád tady tohleto? Máš rád rybičku? Nemá rád rybičku, tak rybičku tomu dávat nebude. A co maso? Ha, to má rád, tak to je dobře. Pojď ke mně. Hehe, srdíčko, už jsi sedl? Ne? Nechceš? Počkej, teď si mám na tebe sednout, jo? Počkej, protože budu mít novýho draka, chci říct rovnou. Dělej, pochoď si ho. Pochoď ho. Ha, mám ho pochočenýho. Už mám na něj sedlo. Nice. Takže máme novýho draka, lidi. Máme novýho modrýho dráčka, paráda, ale tak či tak já budu používat tady tohohle Storm Terrora, nebo jak on se přesně jmenuje, nevím. Ale prostě, to je superovej, hrozně rychle je, to je totálně luxusní. Kámo, ty prosím tě leť, jo, někam pryč, jo, já budu používat tebe. Dobře, takže, ale tady mi teda sehnat nějaký ty věci, co teda máme sebrat. Tady máme nějaký ovečky, tam máme nějakou ženskou, mám k ní přijít, čau. Heather se jmenuje. Also all dragons love dragon nip, there are some growing around here, it's long grass with white flowers. Jasně, že je to teda prej dlouhá kytka s bílejma zakončeníma, jo. Hele, to je to ono. Oh nice, takže 1, 2, 3, nevím kolik jich mám přinést tam tý, jo. To teda se trošičku bojím toho, že jsem si to měl asi zjistit, teda jako no. Tady to jako není vůbec napsaný, kolik jich mám prostě přinést, tak jako já jich vezmu prostě pár, uvidíme, abych jako aspoň teda jako něco takhle jako měl. 10, 12 jich můžem vzít. Hele, a dobrý, tak ne, už je to komplet prostě, už mi to normálně teďko napsal, že už nemusíme nic sbírat, že jsme, máme kompletní misi, takže já si teďko vezmu samozřejmě zase draka. Jo, počkej, já to můžu dát i drakovi, aby jako se napapal, jo, zajímavý. Jo, tak teď se ma to fakt jako zvědavý, co za to jako dostanu, krom teda toho tokenu, jo, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak, ty si tady prosím tě sedni, díky. Vlastně mohli bychom teda potom zároveň jít teda ještě na ty týpky, který vlastně teda drží nějaký ty draky vždycky, takže by to mohlo být fajn. Tak, ty si to vem, prosím tě, thank you so much. Baby dragon, jo, počkej, takže oni jako mají malí dráčci je mají hrozně rádi, jo, mi chci říct, jo. Ok, why not, dobře. Ještě něco po mě bude štít, nebo jak to jako vidíš? Give it a try, počkej, a kde je mrňous nějak? Okay, žádej tu není, já nechci nic řešit, nebudu to nikomu dávat. Ok, hele, získali jsme teda krásný token, takže super, ten token můžeme jít dát nahoru a já si rovnou teda vezmu draka a poletíme, protože já jsem strašně zvědavej, jakýho teda draka tam tentokrát budou teda držet. Maso mám i ryby, takže kdyby náhodou prostě jsem potřeboval něco jiného, no tak prostě doletíme někam jinam. Ještě když tak máme tady i ten dragon nip, takže ten bych když tak mohl tam taky teda tak nějak využít a uvidíme, no hele, válka, je to tam, skvělý. A už nám teda zbývají poslední dva questy, abych jsme měli ty dva tokeny. A teď jsem fakt zvědavý po tom, co se fakt bude dít, no a či tak tu budeme dělat příště. Takže, jdeme se o to vrnout, já teda zaletím tamhle na tu lokaci, tam by teda měla být ta loď, teda já doufám v to, že tam teda bude, protože jestli tam nebude, tak tam by mohla být taková ta základna, no, protože těžko říct jako v tomhle tom případě, fakt teďko těžko říct, uvidíme. Hele, tam nějaká loď je, ale to není ona podle mě. Nebo to je ona? OK, tak to jsem třeba nečekal. Jinak přemýšlím, jaký útoky má právě to ten drak. Má takhle plamenomet, Ježíš Mariano, tak to bylo trošku obtížnější, no. I když uvidíme. Hele, tak já jsem tady hezky tady přistanu a já to tady asi budu normálně takhle ničit, takhle tím, že prostě budu stát a budu takhle všechny dostávat, jo, tak doufám, že to teda vyjde, jo. Ježiš, oni tam mají toho stejného draka, který už mám, jaj, no tak to je docela teda, no, na prd, co si budem. A pozor, můj drak už je natolik, jak to říct, už je prostě, má hápeček, takhle to jednoduše řeknu. Hele, prosím tě, vylet nahoru a potřebuji, aby si letěl tady na druhou stranu a dostal tady tohle týpka. Aspoň tady tyhle ty chytače draků dostaneme a máme to vyřešený. Dobrý, trapper šipka hotová. Kam jdeš, kámo? Dobrý. Land and free the trap dragon from their clutches. OK, tak aspoň ho teda osvobodíme. Teď si seberu prosím tě nějaký věci, samozřejmě mám tady teda ten dragon iron, ten beru. No a tady máme draka, který už máme, no, bohužel. Jako, počkej, ale když on, kámo, máme ho? Mně přijde, že tohle nemám. Protože vypadá jako hrozně podobně tomu, co jsme měli toho prvního, ale
Není to podle mě on. Takže teďko to bude muset nějak teda vyřešit, kámo. Co máš rád? Maso ne. Já třeba jako vůbec teďko třeba nevím, co bych mu měl nabídnout. Takže těžko říct v tomhle případě. Jestli chceš kameny, jako ten tvůj předchůdce, tak jsem docela v řiti, protože kameny teďko v tuhle chvíli vážně teda jako nemám. Zkusím ještě rybičku mu nabídnout, pokud to teda bude fungovat. A pokud by to fungovalo, tak by byl asi jako nejradši, no. Tak schválně, máš rád rybičku, nemáš rád rybičku, uvidíme, jak to dopadne. Spíš si myslím, že bude chtít fakt ty kameny, protože nechce to, no. Protože on prostě má na sobě kamínky, takže počkej, když vlastně já jsem nedržel celou dobu shift vůbec, jo, takže uvidíme, nechce nic. Masíčko, ne. A co ten Iron Stable u tebe? Ten taky ne, jo. Skvělý, no, tak já jdu zase někam teda na ostrov, seberu nějaký šutráky a snad mu to teda dám a bude mu to chutnat, no. Tak schválně, mám teda kameny, už jsem teda pro ně musel doletět, takže uvidíme. Hele, jo, hele, hned má úplně takovej ksicht, že jako jo, kámo, dal bych si. Tak tady návem si kamínky, super, teďko už jsem na ní si nasednout. Ještě. V pohodě, kámo, dělej. Ha, mám ho, skvělý. A no, nevím, mě teda hrozně připomíná toho, co tam máme tam na začátku. No, těžko říct, jestli to bude dát ten samý nebo ne, no. Hele, prostě aspoň jsme si teda jako tady osvobodili nějakýho dalšího draka, takže já si myslím, že to je jako v pohodě. No a dobře, vypadá to, že teda dneska jsme udělali teda všechny věci jako tak jako klasicky, že jo, prostě dělali jsme quest a pak jsme teďko ochočili ještě draka. Takže myslím, že pro dnešní video by to krásně stačilo. Možná to bude kratší, možná ne, nevím, ale tak či tak uvidíme se příští týden u dalšího pokračování z draků a zatím se mějte. Čus.